Následující podcast vychází z vlastních zkušeností 2 žen. Měl by sloužit k pochopení dané problematiky. Naším záměrem je motivovat posluchače k řešení problémů, nikoli je nabádat, jak problém skrývat. Krásný dobrý den. Ahoj Elenko. Ahoj Ení, krásný dobrý den. Já vás moc vítám u poslechu dalšího dílu podcastu Porouchané přijímání. Jak se nám máte, napište nám, to nás zajímá, jak se vám daří, jak všechno zvládáte v životě. Elenko, jak ty zvládáš v životě? Já teď právě velmi dobře. Jo? Mhm. Máš se krásně? Ano, mám se krásně a našla jsem si tak jako návod na život, dalo by se říct. No, to zní super. Jo, zapisuju si, jestli dobře spím, jak dobře jím a tak a pomáhá mě to vlastně si dělat i takovou statistiku jakoby o tom, co se děje s mým tělem, když třeba se to neděje, tak pak můžu si říct jako aha, tak tady jsem měla náročný týden, proto se to neděje, ale je to v pohodě a jedeme zas dál, takže super. To zní rozumně. Ano. Ty jsi tam nějak dospěla. Jo, během toho měsíce. A ty co? Ty? Jo, dobrý. Jakože teď bylo takový pracovně náročný období, ale zase to tak nějak vrací všecko asi do normálu, jakože jsou v pohodě. Já jsem vlastně chtěla vyzdvihnout, že Ení je floristka a estet. Dá se říct? Jo? Tak asi jako jo. No. Nebo takhle, floristka jsou určitě. Estet, nevím jako do jaké míry, ale jo, jako určitě mám nějaký cit pro estetiku a je pro mě v životě důležitá. Takže. No, ten díl, co jste viděli s hostem, s Bárou Krčmovou, tak celý vlastně dělala Ení. A pokud byste chtěli nějakou scénu takhle vytvořit, tak Ení má i další profil, jmenuje se to Ení dělá scény. Ano, a že to v skutku umím občas. Ano, dělá je i tak, ale Ení je velmi šikovná na tohle a extrémně talentovaná na tyhle věci. Děkuju. A byla jsem teďka nedávno vlastně na svatbě Barči Krčmové, kterou měla na starost, co se týče kytek Ení. Bylo to nádherný. Kdo ti platí, ale? No, nikdo právě. Teď to zní, jak kdybych si ji najela tady na PR. Tak ty mě můžeš platit, no. Tak tě pozvu na jídelko nějaký. Takže kdybyste i vy třeba plánujete svatbu nebo tak nebojte se oslovit Ení, protože mimo jiné tohle dělá a dělá to úžasně. Fakt. Děkuju moc. Vážím si toho, děkuji. Nemáš za co. No, Elo, už víš, o čem bude dnešní díl? No, tak tuším, že tak nakousnem takovej ten Ozempik. Takovej ten Ozempik, ano. Který teďka vlastně je velký téma všude. Mm-hmm. A myslím si, že hodně se o tom mluví, ale málo se o tom ví. Mm-hmm. Já teda o tom taky jako dost málo vím, jenom mi to vyskakuje furt na sociálních sítích, ale ještě jsem... Tak ale asi hodně ve spojitosti jako s celebritama, ne? Protože tam vznikala ta mediální bublina, protože vlastně díky tomu spousta jako známých osobností, hlavně teda jako amerických, jako výrazně zhubla a jako lidi to přisuzují jako zneužívání tady toho no právě, to třeba mě hrozně zajímá, jestli to třeba zjistíme, protože teď je to většinou, že zubla, Ozempik prostě. Jasně. Ozempik face, že všechno se přikládá k tomu Ozempiku a může se stát, že ta celebrita zhubla nějak normálně stravou a jakoby jídlem. No, vzhledem k tomu, jak rychlý jsou ty přeměny, tak to by museli jako hladovět a cvičit prostě třeba fakt těch 8 hodin jako na takhle, nebo teda já si to myslím, jo, na takhle jako drastický proměny, jakože vzhledem k tomu, že sleduju různý jako fitness lidi prostě a vidíš třeba, jak dlouho jim trvá v přípravě na různý soutěže se dostat do nějaký formy a že si opravdu jako brutálním způsobem počítají jako kalorie, mají třeba i 2fázový tréninky a třeba jako jasně tady jde o to, že ty celebrity nepotřebují být svalnatý a vyrýsovaný, jo, zatímco ty lidi prostě, co na ty soutěže fitness chodí, jo,
takže tam bude ta strava upravená, ale oni se taky snaží stáhnout ten tuk, aby jim ty svaly vylezly, že? Aby to bylo všecko krásně vyrýsovaný, vidět jenom obtažený kůžičkou a nejsou zdaleka kolikrát takhle rychle jako vyskákaný a strhaný, jako v obličeji. Za jak rychlou dobu jsou ty lidi, co ten Ozempic jako užívají. Takže jako ten pojem Ozempic face jako má svoje opodstatnění. Jsou tam jako určitý je to vidět, jako, že mají fakt ty propadlý tváře a já znám jako živej důkaz člověka, který prostě to takhle jako má, no. Jo, jako taky. Hustý. Jako mluvila jsi s někým, kdo vyloženě na tom byl, jo, na tom Ozempiku. Hustý. K tomu se dostanu, to ráda jako vyprávím ten příběh, ale abyste teda, jako, nebo abychom si řekli vůbec vlastně o co jde. Ten Ozempic je lék, který je primárně důležitá věc, vyvinutý pro lidi, kteří mají diabetes 2. typu. Je užívaný za účelem hlídat hladinu cukru prostě v těle. On způsobuje to, že ti zpomalí metabolismus a dávkuje ti tu glukózu, kterou přijímáš z potravin, do toho těla rovnoměrně. Takže nemáš ty výkyvy a propady, který prostě ty lidi s tímhle typem prostě toho diabetesu mají. Jako jo. Takže vlastně je to má léčit, aby měli ten cukr v normě. Jo. Hustý, jo, to jsem jako viděla, že to je lék a že už se to vlastně dlouho používá ve zdravotnictví, jako na tu obezitu, že to není jako nic úplně, že novinka. Takhle, ono, jako existují určitý alternativy na ten Ozempic, jakože existuje spousta různých léků, které mají buď právě kočírovat jakoby tu glukózu a to, jak se vlastně jako v tom těle jako má korigovat tu hladinu toho cukru v tom těle, ale třeba nemá až takový vliv na ten úbytek hmotnosti. Jo, takže prostě, protože těch farmaceutických značek, který vytváří jako léky je milion, že jo, a různě si jako máš, že jo, konkurenční firmy, jakože paracetamolu taky můžeš koupit x druhů od různých firm. Takže existují samozřejmě i jiný léky tohoto typu. Ale ten Ozempic je takovej asi nejvíc jmenovaný, že jo, v posledních asi 2 letech si myslím, že to tak je. A je to teda lék jakoby primárně na diabetes 2. typu, ano. Ne 1. 2. Tím pádem jako 2. typ, kdy máš jako kdy tvoje tělo nedokáže produkovat inzulin, protože ho má moc. Okay. Takže ono ti to snižuje tu hladinu toho cukru. Jo? Jakože... Okay. Nebo tím to hlídá prostě tu hladinu a tím pádem ti ubývá hmotnost. Ale jakoby čím? Že jakoby... No, ono, za prvé ty nemáš takovej, jakože ti to sníží příjem toho cukru. Současně to má jako účinek to, že ty přestaneš mít jakoby chuť k jídlu a pocit hladu. Ty máš jako hrozně dlouho pocit, že jsi sytá. A právě kvůli tomu, že to způsobuje toto, je strašně jakoby ten lék zneužívaný právě na hubnutí. Já znám kluka, který vlastně má cukrovku jako celý život a musí si prostě ten inzulín jakoby dávat a nechtěla bych jako nic prozradit, protože bych ho moc ráda jsem chtěla pozvat, aby nám i o tom řekl, ale jenom chci zmínit, že oni třeba, nebo on, ten Ozempic by hrozně chtěl, ale prostě není na trhu, protože se takhle jako zneužívá a je hrozně těžko ho dostat třeba v České republice, když ho potřebuješ jako lék, právě protože je ho momentálně jako nedostatek, protože se zneužívá a je drahej a může si ho koupit vlastně kdokoliv nějak nelegálně, když ví jak. A tím pádem o to víc prostě musí třeba zaplatit ten, kdo ho fakt jakoby potřebuje, což je docela průser, protože jako ten kluk, kterýho se to týká, tak jako co jsem dostala za informace, tak jako na denní bázi musí prostě jako řešit fakt jako riziku ohrožující život ohrožující situace,
kdy neustále musí hlídat tu hladinu toho cukru, jestli mu to prostě nevystřelilo nebo naopak nekleslo a tak dále. No. Ale jakoby nechci za něho mluvit a nechci mluvit jeho jménem, ale určitě bych si ho pozvala, protože si myslím, že by to jako byl zajímavý host, jako někdo, kdo má tady tu cukrovku vlastně a co prožívá a jak vypadá jeho den a tak. Takže tak, to rozhodně. No ono jako je to jako problém, no. Já mám tetu v Kanadě, nebo teda pratetu vlastně, která ten Ozempic právě dostala předepsaný a užívá ho právě proto, že má ten diabetes toho druhého typu a tak jsem měla možnost si s ní na to téma popovídat a hodně zajímavých informací mě k tomu sdělila, takže ti tak můžu vlastně říct, jak by se to užívat jako by správně mělo, pakliže jsi vhodný pacient na tento lék. Ok, dobře, takže teta má diabetes druhého typu a užívala prostě Ozempic. Užívá ho doteď. Aha, okay. Užívá ho doteď. Ona říkala, že už ho bere, myslím, 3. rok. A že teda ona si to jako nemůže vynachválit. Říkala, že je s tím velmi spokojená, protože právě měla fakt ten cukr jako hodně vysoko a žádný léky jí na to nepomáhaly. Až ten Ozempic jí fakt jakoby pomohl, že to má v rovině a díky tomu, že ho užívá jakoby pravidelně dál, tak si to udržuje. Samozřejmě váha jí šla taky dolů, ale ona říkala, že vlastně to bylo takový jako rapidní na začátku. A že jakmile to tělo už si na to zvyklo, na ty procesy, které se změnily a dalo se jak kdyby do pořádku, tak se jí ta váha jakoby částečně vrátila. Ne do toho, co teda původně měla, ale do nějakého asi, já si myslím, jako pro to tělo přijatelného, zdravého jako modu. Aha, a už si tu váhu takhle jako udržuje furt, no ale že nepřibírá ani nehubne už. A tím pádem ale, když ty máš jako ten diabetes toho druhého typu, kdy ty máš prostě vlivem stravy přehršel toho inzulinu a už ho nemůžeš produkovat, tak si ho musíš píchat uměle, tak tím, že zhubla, tak jako se jí mohla vylečit i ta cukrovka, ne? No tak jakoby, no to nevím úplně, jakoby to si nejsem jistá. Jakože... Záleží, jestli to začne jakoby tělo přirozeně pracovat, protože když jako redukuješ tu hmotnost, tím pádem automaticky se ti vyčerpávat ten inzul, bla, a přestaneš mít ten problém, že ho máš nadbytek právě. Jak už jsme mluvili taky v těch dietách, že co dělá s tělem jídlo, když ho vlastně přijmeš a tak, no. Ale to dává velký smysl, protože ty vlastně, když jako máš tu cukrovku, tak ty neustále máš jakoby tu špatnou hladinu toho cukru a ty, když ji máš hodně nízkou, tak ty, abys ji jakoby si dočerpala nebo doplnila, tak ty třeba musíš jako sníst, já nevím, 4 čokolády najednou, jakože extrémní množství cukru, no. Tím pádem tloustneš, že? Tím pádem máš extrémní i příjem kalorický a je strašně jako těžký redukovat tu hmotnost a s tím jsou ty problémy další, takže ten Ozempic vlastně i kontroluje tady toto, že nemusíš to dávat do těla nějak jako cukrama vyloženě, ale že tam nejsou ty výkyvy. Že tam nejsou ty výkyvy, že tu hladinu jako srovná a dávkuje ti to prostě postupně tak, abys tam neměla ty propady nebo ten sugar rush prostě. Jo. No a teta je teda spokojená s tím? Teta je s tím spokojená a říkala, že fakt jako to tam v Kanadě nebo v Americe užívá fakt jako velké množství lidí. Oni to tam mají samozřejmě na předpis, není to volně dostupný lék. Vždycky ti to musí předepsat lékař a musí to být pod jeho dozorem. Oni fakt jako hlídají i to dávkování, protože nejdřív začínáš jakoby na poloviční dávce, oni to postupně zvyšují. Chodíš na kontroly a hlídají ti i jakoby jídelníček. Jo? Jakože tam je prostě strašně důležitý. I přesto, že přijde jakoby to nechutenství, že ty nemáš chuť na jídlo a ani ten hlad, nepřestat jíst. Že tam si myslím, že vzniká jakoby většinou ten zásadní problém. A to je to, že ty si myslíš, protože tam je nějaká látka, která ti oblbne v mozku ten pocit toho hladu. Možná leptin to ovlivňuje teda, ne? Může to být ten leptin právě. Sytosti. Ono to možná ten hormon jako vypne. Víš. A tam je strašně jako zlomový bod,
kdy ty i přesto, že vlastně nemáš chuť ani hlad, nesmíš přestat jako jíst. Jasně. Což právě si myslím, že je jako zneužívaný. Že máš pocit, že jsi nad tím vyhrála, že aha, tak super, já nemám hlad, já nepotřebuju vlastně jíst, tak paráda. Jo, že musíš dávat pozor na to, že když to bereš, tak prostě musíš jíst. Že protože... i tak do sebe musíš něco jako dostat, protože to tělo přece nemůže žít z léku na hladu. Jasně, no. Jo, i to, že třeba ona říkala, že neměla třeba ani moc jako žízeň, jo, a říkala, že fakt vědomě si musela nosit sebou jako láhev s vodou a pravidelně pít, protože se tím může stát i to, že začneš být dehydratovaná. Jo, jakože má to samozřejmě nějaký tady jako takovýhle úskalí, na který je potřeba jako myslet. Ale... No jasně, protože ty, když máš tu cukrovku, tak už takhle ti to tělo jakoby nefunguje tak, jak by mělo, když to řeknu takhle, že ty hormony tě nesignalizují to, co by měly, tím pádem ty si pomůžeš tím Ozempikem, který ale taky jakoby blokuje nějaký asi ty hormony, jo. třeba ten leptin a tak, tudíž musíš prostě vědomě se hackovat a vědomě jako... S tím pracovat, abys vlastně mohla normálně fungovat, aby to tělo zůstalo zdravý, že jo? Já jsem viděla i takový jakoby úryvek, to byl asi nějaký rozhovor s doktorem a on říkal, že jako použít ten Ozempik jako na obezitu, když máš prostě fakt vysokou nadváhu, která ti dělá problém a už přesně nevíš, a jak jsme si už třeba řekli jako v předchozím díle, že ten bypass nebo sleeve dat, jo, takže ty dáš ten Ozempik a on říkal, že doteď nebyl žádný lék vlastně, který by byl jako lék, tak jako laicky to řeknu, lék na obezitu. A že vlastně ty to předepíšeš a fakt to člověku pomůže zredukovat tu hmotnost. Jo? A do té doby nic takového právě nebylo. Tak on říkal, že jako nástroj tady na to v lékařství je to prostě super nástroj. No? Teď je otázka, jak se asi použije. No? A taky otázka je, co se stane, když to jako na tom zhubneš teda a co se stane, když to pak jako vysadíš. Stejně si musíš zase naučit s těma hormonama, který ti pak začnou jako pracovat normálně, naučit fungovat normálně, ne? Protože... Asi jo. Já neznám jako osobně člověka, buď který by to vysadil, anebo který by to bral jako dál a neměl nějaký následek. Okay. Jo, že ta teta prostě to jako tím, že byla od začátku pod lékařskou jako kontrolou a brala to tak, jak měla a ty doktory prostě poslouchala. Bere to doteď. Jo. Píchá si to jednou týdně, to se bere jednou týdně, píchá se to jako pod kůži, je to v takovým malým jako peru s injekcí. Říkala, že většinou se to píchá jako do břicha a jakože ta aplikace je úplně jako jednoduchá, což je ještě taky další věc, která si myslím, že ty lidi možná neodrazuje právě od toho to třeba zneužívat. A říkala, že i přesto, že vlastně se ti zredukuje ten příjem i těch potravin přirozeně, protože fakt nemáš jako hlad a chuť, že třeba vůbec necítila jako únavu. Aha, jo, což bych třeba čekala, na co jsem se jí ptala, jestli se necítila třeba jako unavená a tak. Současně jsem se jí ptala i na nějaké jako vedlejší účinky, tak říkala, že nejčastější bývají pak problémy s vyprazňováním se. Že ti to může fakt jako rozhodit to zažívání na to, že buď trpíš na průjmy, anebo na zácpy a malý procento lidí i může potom zvracet. Jo. A tak to je docela pochopitelný, když jakoby začneš úplně jinak jíst. Vlastně, vlastně ty si tím ten metabolismus jaksi přenastavíš vlastně. Ano. Ale jako s tím, jak jsi říkala, že se zbavila s tím člověkem, který má zkušenost s tím Ozempikem, tak on to pak vysadil nebo ne? Musel. No právě, takže jako máš informace o tom, co to dělá pak s člověkem, když to vysadí? Mám a jak se dostanu k tomu, že budu číst nebo jako převyprávět ten jeho příběh, tak se tam k těm informacím jako dostanem. Super, k tomu přijdem, to se dozvíš. Já jsem jenom ještě chtěla tady k tomu dodat, jak ty jsi zmínila, že vlastně nějaký ten doktor říkal, že to je super lék na tu obezitu, že vlastně doteď nic takového nebylo. Tak on existuje ještě jakoby jedna verze toho Ozempiku, která je vyloženě dělaná jenom na to hubnutí, že to není na ten diabetes.
což jsem nevěděla vůbec, to právě teta říkala, že se to u nich dá jakoby taky A on se chová jinak nebo stejně? On se chová tak, že prostě máš to nechutenství, nemáš pocit hladu a prostě ta váha tím pádem jde jako dolů. Jo. A on tento typ toho Ozempiku je ale taky jako pouze na předpis. Musíš to zase konzultovat jako s lékařem a tak. A oni to právě předepisují lidem třeba, kteří mají fakt jako morbidní obezitu a nemůžou začít vlastně ani jinak hubnout, protože nejsou schopní třeba se být fyzicky jako aktivní, nebo už nejsou schopní třeba úplně, že zvládnout zhubnout jenom pouze jídlem, nebo třeba ona říkala, že i nějaká její sousedka si to pořídila, protože měla jít na operaci s kolenem a doktoři jí řekli, že by bylo potřeba, aby jako zredukovala svoji váhu, protože byla hodně jako silná, aby ta operace vůbec mohla jako proběhnout. Jo, že třeba tady v těchto případech oni ti to vyloženě jakoby sami předepíšou. A že to je, promiň, je to třeba taková jakoby pomoc zvenku, jak když třeba už psychicky něco nezvládáš, tak aby se stabilizovala, aby ty úzkosti prostě se ti nějakým způsobem jako stabilizovaly, tak si dáš antidepresiva. Přesně. Jo, tak je to v podstatě ale takhle. Ale zase jsme u toho, že je asi strašně důležitý přesně, jak se to bere, pod jakým dohledem, co s tím, že to prostě není sranda, že to není tak jako, že a teďka si zhubnu, tak si to pichnu. Jo, ne. A je fakt jenom je to pro určitý typ lidí. Ano. A taky by to nemělo být jako zjednodušení problémů, že vlastně já můžu teda mít deprese, můžu být jako psychicky jinde, jakože psychicky v řití prostě. Někde jinde. A tak si dám antideprese. A nemělo by to být tak, mělo by to být tak, že jako jenom nastavení té mysli podle mě. Mělo by to být jako berlička k řešení toho problému. Přesně, že teďka se mi tohle děje, nezvládám to už sám, tak pojď, já si jakoby pomůžu. To samý s tím Ozempikem, že neměla bych to mít mentálně tak, že já můžu teda stlousnout, protože tady je nějaký Ozempik, který si pak prostě pichnu a budu dobrá. Přesně. No, mně se líbí, že oni tam mají docela dobrou politiku v tomhle, že pro ty lidi, kteří to skutečně potřebují z těch zdravotních důvodů, je to bez doplatku. Aha. A pro ty, kteří to potřebují právě proto, že třeba jinak nepůjdou na tu operaci, nebo že teda potřebujou z nějakého důvodu prostě teda redukovat tu váhu, na které je ten druhý typ toho Ozempiku, tak tam je doplatek, prosím vás, $400. Jakože na jedno balení, nebo? Na měsíc. Aha. Což jsou vlastně 4 dávky, protože to pícháš jednou týdně. S tím, že teda údajně teďka pracují na nějaký 3. verzi, která by snad měla jít na trh koncem letošního roku, někdy jako v prosinci, která by měla být jako cenově dostupnější a má to mít ještě nějaký jako vylepšený složení teda. A jak se ty teda celebrity k tomu dostanou? To je jako na nějakým prostě nelegálním jako... Myslím si, že nenajdeš jako neuplatitelného doktora nebo nějakého zdravotníka, který prostě ti to zároveň je to asi více... za nějakou úplatu jako... Zároveň je to asi více dostupný, než by mělo být, ne? Jakoby normálním lidem. Jakoby je, ale taky, jak kolem toho byl ten boom, tak teta říkala, že jako byl problém to sehnat. Právě, i u nich, jakože třeba už jí právě jako docházel ten lék a že si volala jako k doktorovi, že byla asi v 5 nebo 6 jako lékárnách a že to nikde nemají a že ani neví, kdy jim to jako přijde, jo, takže oni to pak jako dali z nějakých zásob, ale... Jsme takový u té mentality, že aha, tak já mám na to prachy, vím, kde si to koupit, tak já si to koupím. Jako s tímhle já samozřejmě jako velmi nesouhlasím a nelíbí se mi to, protože přesně jako kdo nás poslouchá, třeba fakt máte tolik peněz na rozhazování, že si ten Ozempik, která chcete koupit, abyste zubli, tak vždycky mějte na paměti, že každá ta dávka, kterou vy si koupíte, by pomohla prostě fakt člověku, který má ten diabetes a tak, jo. Jako ten člověk furt může jít jako do posilovny, furt může trošku jako se starat o sebe sám, pokud to fakt jako není ale je to prostě lék a jako... který by měl být primárně používaný na to, k čemu slouží, neměl by být zneužívaný pro své vedlejší účinky, který teda můžou být mimochodem jako asi dost nepříjemný. Ano, že pak je průser fakt ten, že to není dostupný člověku, který vlastně by to potřeboval. No.
No, to jako rozhodně. Jako, to není jenom o Ozempiku. Nezneužívejte žádný léky. No. Žádný léky prostě, který vám vyloženě váš lékař nepředepíše a neřekne vám přesně, v jakým pořadí třeba i množství je máte užívat. Prostě a teď je otázka, co když seš lékař. Tak si vlastně můžeš namíchat. Můžeš předepsat, co chceš. No. To si myslím, že takhle nefunguje. Asi ne, tak jsou na to nějaký, ale zase dokážeš obejít asi úplně všechno. Ale já myslím, že člověk, když chce, tak obejde úplně, že cokoliv. No, přesně. Jo. Jakože tam si myslím, že jako nebudou úplně hranice, no. Ještě co je k tomu, co mě zaujalo, nebo mě přijde zajímavý, že to fakt začne fungovat jakoby hned. Mm-hmm. Že ty fakt hnedka přestaneš mít ty chutě. Jakože hned po první dávce. Jo, hned po té první dávce přestaneš mít chutě na jídlo a ten pocit hladu. Takže to jsem jako čučela, že to fakt jako hnedka odbouráš. Ale ty výsledky toho užívání jsou vidět třeba až po měsíci. Že fakt třeba ten měsíc jakoby trvá, než se tam začne dít nějaký ten proces toho, který už jakoby na sobě pozoruješ. No. Jo. Jak to, že se ti jakoby srovná ten cukr, když teď bavíme o tom, že to opravdu užívá člověk, který mu je to jako správně a na místě jako předepsaný, tak i ten jako úbytek ty váhy. No. A tak to je logický, že? Jo, že no jako tak samozřejmě, že to není prostě jako, že si to píchnu a zítra sušlánk. Jako. Právě. No a od toho, že teda jsme probrali tu variantu, nebo ten jako případ mý tety, která to teda užívá jakoby právem, tak bych se ráda dostala k tomu příběhu, který už jsem zmiňovala, který mi si svěřila jedna známá osoba moje. Je to člověk, který ten Ozempik vlastně používal, nebo vlastně takhle, ten lék vlastně zneužíval. A já bych teď teda ráda přečetla vlastně to, co on mi sám napsal. Tímto moc děkuju za to, že sebral odvahu velmi otevřeně a upřímně tady tu svoji zkušenost s náma a hlavně s váma sdílet, protože věřím tomu, že to nebylo úplně asi jednoduchý. Ano. A jestli to tak dobře chápu, tak chtěl zůstat teda anonymní, což mi naprosto respektuje. Ano, přesně tak. Teda... Dobře, tak já jdu na to. Yeah. Jdu nějak na to. Bohužel jsem postupně přibral na skoro 95 kilo a nedařilo se mi nějak zhodit. Byl jsem dohromady na 8 liposukcích a prostě nefungovalo to, nebo jen dočasně. Takže vlastně prvně Saxenda, potom Ozempik a ten opravdu fungoval. Během asi 5 měsíců jsem shodil na 70 kilo a opravdu se cítil dobře. Neměl jsem pocit hladu, chutě a váha opravdu šla krásně dolů. Takže to opravdu funguje. Jelikož mám kolem sebe plno lékařů a sestřiček, nebyl problém sehnat recept, i když jsem na žádném vyšetření nebyl ani kontrolách během užívání. Začal jsem samozřejmě na nejmenším dávkování a postupně zvyšoval tak, jak se to má. Začal jsem cítit vlastně hned po prvním týdnu, že nemám ty své noční chutě, nejím blbosti a tak. Neměl jsem žádný problém až do doby, kdy po cca 5 měsících používání mě šíleně začalo bolet břicho až natolik, že jsem vyhledal lékařskou pomoc. Výsledek byl zauzlení a neprůchodnost střev, způsobená tím, že jsem prostě nejedl a střeva neměly funkci. Byl jsem 10 dní v umělém spánku, 3 velké břišní operace, kdy mi byl vyveden střevní vývod, jelikož střeva byla zkrácená, že by to vůbec nefungovalo a měl jsem úplně kompletně uhnilý střevo. Krom toho nejsem vyživovaný a mám paraterální stravu, což jsou obří kapačky, které si musím každý den cca 12 hodin pouštět přímo do žíly, kterou mám trvale napíchnutou. Podle lékařů na tom Ozempik měl velký vliv. Způsobil to nechutenství a následnou neprůchodnost. Zničilo mi to doživotně zdraví. Mám jizvy po celém břiše a nemoc pěkný.
Na druhou stranu jsem zhodil a už nejspíš nikdy nepřiberu, jelikož momentálně mnou proteče vše rychlostí blesku a střeva nic nestráví. Mám 70 kilo a vlastně se cítím ve svém těle komfortně i přes vývod a cévní vstup na infuze, se kterými se nemůže člověk koupat, saunovat atd. Zažil jsem největší bolest v životě a opravdu pokaždé mi lékaři opakují, že si mysleli, že umřu. Můj stav byl velmi vážný a to je mi teprve 31 let. Takže jak bych to celé zhodnotil? Asi kdybych nebyl línej, nejezdil všude autem a nežral nekontrolovaně kraviny, nechal si udělat jídelníček, shodím i tak, jenže já chci vše hned a bez práce. Lék opravdu funguje, ale je potřeba jej užívat pod lékařským dozorem, chodit na kontroly, měření a krevní testy, ne si to sehnat obklikou. A do toho pravidelně jíst. Taky by to měli užívat opravdu jen obézní a nemocní lidé, a ne já, co jsem měl jen pár kilo navrch. Wow. Jsem v šoku. To já jsem byla taky. Upřímně jsem netušila, že to bude až takový hardcore, ty dopady. Mhm. A chápu teda dobře, že on má jako na doživotí nějaký vývod, Ano. kterým přijímá potravu. Ano. Takže on už se nikdy jakoby nemůže normálně najíst, dá se říct. V podstatě asi ne, no. Cože co, mu jako nefungují mu vlastně střeva. Mu nefungují střeva. Má návod někde, kam to jakoby... On má vývod ze střev a má Jo. píchlou prostě někde, předpokládám, že asi v ruce prostě kanelku, kterou si pouští nitrožilně jako stravu, protože Ty brďo. má prostě odrovnaný trávicí systém. Wow. Já si myslím, že jako ponaučení tady z tohohle příběhu... Je brutální, jako. No to teda, jako to, co jsme teďka tady říkali předtím, jakože hej, ten Ozempik fakt, když tam nejsou lékaři a když se to bere, tak jak jako nemá jen tak se může stát až toto, což jako, wow, já nevím, Jako, co na to úplně říct. No, já jsem vlastně svým způsobem ráda, že ten příběh je takhle drsnej, protože věřím tomu, že lidi, kteří trpí poruchama příjmu potravy, potřebují mít tu kontrolu nad svým tělem a kolikrát třeba v momentech, kdy se to hubnutí zastaví a nebo jim zhubnout nejde, nebo třeba právě přesně nejsou typy, kterým se chce chodit cvičit do fitka nebo upravovat stravu, tak sáhnou po něčem takovým. Často fakt jakoby nedomýšlí, jaký to může mít následky. A tohle by je mohlo podle mě dobře vyděsit, aby to prostě fakt jako neriskovali a neobcházeli tady lékařský prostě nějaký rady a nesnažili se to někde sehnat, protože vy si třeba myslíte, že tak si to budu chvíli píchat, než zhubnu, dostanu se na váhu, se kterou budu spokojená a pak to vysadím, mně se přece nic stát nemůže. To on si myslel taky. A prostě má prostě na dosmrti poškozený zdraví, nezvratně. To jsou věci, které už nejdou vzít zpátky. Jako ty střeva vám nedorostou. Prostě jako tohle je... Tak tam byl největší průser to, že přestal úplně jíst. Ano. No. Jo, jakože to si člověk si řekne přece, co by se mně jako mohlo stát. Tohle jsou procesy, které jsou v tom těle prostě běžný a musí se tam odehrávat, že když vy to tělo jako zastavíte něco tam, nějaký ten proces zablokujete, ono se vždycky musí jako ozvat zpátky. Zároveň si myslím, že je strašně ještě důležitý třeba podotknout, nevím teda jak v jeho případě, ale jakoby když už máš takovou tu poruchu toho bingingu, že fakt jako se přejídáš, tím pádem nemáš kontrolu nad svým chováním. Jednáš třeba jako někdo jiný v tom stavu, že máš to záchvatový přejídání, jako to i jsme si říkali, že když máš takový ty, že dlouho nejíš a pak prostě se nažereš a pak to teda jako někdo, kdo má tu bulimii, jde vyblít, tak ty záchvatový přejídání, já to přirovnám k tomu, jak kdybych to nebyla já, že jsi prostě někdo jiný. Tím pádem nemáš tu kontrolu nad tím a ty když s takovou mentalitou
vezmeš do toho ten Ozempic, tak ty taky vlastně nad tím vůbec nemáš kontrolu, že jo? Ty vůbec jako si neřekneš, nebo on si neřekl, že aha, měl bych se najíst a to jenom prostě, to je super, přesně jak říkal z začátku, jako já hubnu, ten výsledek to má konečně. A nedomýšlíš to, že jako, no právě. aha, já stejně nemám kontrolu, tak jako jsem neměl kontrolu předtím, protože tyhle věci se musí jako řešit v hlavě, prostě vnitřně, primárně. No hlavně fakt, jako mně se líbilo, jak tam napsal, že byl netrpělivý a chtěl všechno hned. Ta sebereflexe, no, to jako, je brutální. To se mi líbí, že jako to přiznal, ale i to, že vlastně si myslím, že to je ten důvod, proč lidi ten Ozempic zneužívají. Protože prostě se třeba jako jim nechce čekat na ten výsledek, který může trvat prostě třeba v řádu měsíců, než teda se dostaneš do nějaký ty formy, ve které bys chtěla být, nebo na váhu, kterou bys chtěla mít, že tímhle to jako hrozně uspíšíš. Že to vlastně, že najednou ty lidi mají pocit, že to můžou mít jako hned, ale za jakou cenu? No a myslíš si, že třeba, tím pádem ty celebrity mají asi nějaký ten dozor, že si platí. Já si myslím, doktora, že určitě. Že jinak by se jim taky jako pohašlo to zdraví natolik, že by třeba nemohli fungovat. Ale OK, takže celebrity to berou teda jako berličku k tomu, že nemusí prostě řešit to jídlo, netrpí na tady ty přejídání se a tak, ty craving, nemusí držet nějakou drastickou dietu, ale někdo jim podle mě furt kontroluje, co teda jí. A teď ten Ozempic face je teda jako co tady v tomhle kontextu? Že ty tak jako rychle zhubneš, že ti to jde prostě z těch jako... Že je vidět, tváří, že máš vyloženě úplně jakoby propadený tváře. Ale proč to nejde vidět tak na tělu, že jako... Jde taky. Jo. Jde. Já nevím, jestli někdy vznikla nějaká fotka, jakoby, že úplně že odhalenýho člověka, který to seš prostě jako ten tuk ti jde úplně pryč. Jo, je tam úbytek toho. A právě to, co vlastně ti dělá takovej ten zdravý výzor v tom obličeji, je to, že máš jakoby tady v těch tvářičkách ten tůček. Jo, no jasně, no. Však jo, se stáčím, co to povoluje všechno. Ano, ale proto se vždycky že říká, že to jakože vypadáš zdravě, když máš ty buclatý tvářičky, že to byl i třeba dřív, jakože to bylo bráno jako nějaký výzor toho, že vlastně jsi zdravá, že se máš jako dobře. Protože když pak vidíš člověka, který má propadený tváře, že tak hubený, že má propadený tváře, tak první, co si řekneš, ježiš, to se mu děje, on je asi nemocnej, nebo nejí, nebo prostě, že je tam něco špatně, protože máš i ten výzor toho člověka s těma propadenýma tvářema spojený s něčím, co není správně, co není zdravě. Vem si, že třeba teď to bude znít jako, že morbidně, omlouvám se, ale všimněte si, že třeba skoro ve všech jako filmech nebo pohádkách, když vidíš smrtku, tak je úplně, že vyhublá a má propadený tváře, že aj se to tak maluje, make-up se tak schválně dělá, aby prostě ti vystouply ty lícní kosti a že to je vlastně takovej, měl by to být jako odpuzující a strašidelný jako vzhled, jo. No právě, já ten trend absolutně nechápu, jakoby toho vyhublýho obličeje, že je to jakoby teďka symbol jako krásy. Že vlastně i třeba Miley Cyrus se strašně teďka poslední dobou změnil obličej a ona byla mnohem hezčí předtím. Jakože je to když takový... byla taková zdravá holka, že? No, přesně. Je to také někdy líto, že jako ano, jsou to hvězdy, tak jako žijou nějak jako jinak, všechno jako super, ale zároveň jako ten tlak na to, jak mají vypadat, je vlastně dohání k tomu, aby sáhli po tady těchto věcí. A kolikrát to taky může mít jako následky, kdy jo, tak to se ty plastické operace a jako... lip fillery a nevím co všecko jako možnýho, no. Že bych teda ráda zmínila další vedlejší účinky Ozempicu, takový často jako zmiňovaný. Krom teda těch problémů s tím zažíváním a s tím vyprazňováním, ještě právě taky může dojít k té dehydrataci, jak už jsem zmiňovala, že člověk vlastně nemá ani žízeň, což je jako velmi nebezpečný, jako nepít, že? Jako nejíst člověk vydrží x dní, ale nepít prostě je velmi nebezpečný. No a další věc je, že není zatím dostatek studií o vlivu na zdraví při dlouhodobém užívání toho Ozempicu. No jasně, no, protože je krátce protože nikdo jakoby vlastně neví,
co to člověku způsobí, když to bude prostě užívat třeba, nevím, víc než třeba 5 let. Ale mluvíme i o těch nemocných lidech? Nebo o právě normálním člověku, jako který nemá potíže? To je obecně prostě vedlejší účinek toho léku jako takovýho, jo. OK, aha. Jo, že vlastně, víš to, tady jsou léky, které tady existují na trhu desítky let. No, jasně. A teď už je třeba i vysledovaný to, že přesně každý člověk má trošku to tělo jiný a teď můžeš mít na nějaký lék prostě alergii, tam si tím může projevit něco, zareagovat to s nějakým jiným lékem nějak. Ano. Takže ty lidi, kteří v té farmacii dělají, tak už mají prostě dlouholetý zkušenosti s tím, že ví, že třeba každý 1000. člověk na světě může mít alergii třeba na nějakou složku, která je v jejich léku. Proto to napíšou do příbalového letáku. No. Aby to prostě se tento typ lidí tomu vyvaroval, protože se může stát, že na to zareagují nějak, nebo jim to něco způsobí. Což u toho Ozempiku to takhle nastudovaný není. No, protože nejsou ještě ty informace k tomu. No. Ale tak to dřív to bylo tak, že oni udělali nějaký lék a normálně ho dali prostě do oběhu, že třeba jako... A čekali, až to se stane, no. Přesně, že třeba jako dřív se normálně umrtvovalo jako kokainem prostě do páteře, to je tě to umrtvilo, oni operovali a že super převratný, pak zjistili teda postupem času, že je na to strašná závislost a to je zajímavost a pak závislost na kokainu se normálně léčila heroinem. Wow. Ty vole, z blata do louže. Jo, přesně. No a od té doby máš, myslím si, že minimálně 10 let, ty musíš jakoby ten lék mít ve zkušební době. To máš totiž pacienty, který jako tím řekne, že to je experimentální lék, že je to experimentální léčba, ty ho dostaneš jako novej prostě převratný lék, ale počítá ten pacient s tím, že nejsou právě ty vedlejší účinky a ty studie nejsou a oni ty studie dělají na tobě. A většinou jsou to lidi, kteří se neobejdou bez toho léku, jo, že prostě si ho vezmou, že to je, hele, my máme nový lék, ale prostě takže jsou zoufalí a to, takže vždycky najdeš lidi, kteří si to jako vezmou jako ty experimentální pacienty. A pak jsou ty statistiky, no, ale jestli to Ozempic to nemá a lidi to normálně prostě jakoby používají, tak je to docela průser, no. Že ty dlouhodobý vedlejší účinky se fakt můžou ukázat až můžou, anebo fakt může se najít jedinec prostě, který mu tam něco s tím tělem zareaguje, takže... Tak třeba to bude jak u toho kokainu, no. Že to jakoby postupem času bude prostě normálně jak ilegální droga, oni že? teda podle všeho to furt jako vyvíjí a na tom léku jako pracují a jak jsem říkala, tak tady dělají nějaký třetí typ už jako, který má jít na trh, takže a asi skrz to, jak je to populární a že to ten zájem je a že to fakt ale reálně jako lidem pomáhá. Dokonce to má i dobrý vliv na srdce. Že to zamezuje ucpávání jako cév a vlastně to eliminuje jako možnost, že dostaneš infarkt. Aha, okay, to je zajímavý. Že je to fakt jako dobrý pro kardiaky a takhle. Jo, že teda nejenom pro ty diabetiky, ale prostě i tady pro tento typ pacientů. Tu hladinu cukru, tak je taky logický, že v krvi tím pádem. Jo. Ano. No, takže to prostě jako vlastně má i své velký plusy, ale současně i tam je tady ten faktor toho, že prostě při zneužití se může stát něco takhle fatálního, no. Mazec. A to jako znovu na vás všechny apeluju, kdo to posloucháte. Jak vás někoho chytnu s tím Ozempicem, že si to tam pícháte někde, tak si mě nepřejte. Opravdu, nezneužívejte léky žádným způsobem. Žádným. Tak teď jsme slyšeli docela fakt jako extrémní případ toho, co se opravdu jako může stát, takže každý to může jsou to zvážit, fakt, jak přesně, jsou to fakt nezvratný věci a to zdraví a život máte fakt jenom jeden. Takže neriskujte to zbytečně, prostě ono se dá fakt jako s tím tělem pracovat mnohem lepším a zdravějším způsobem a když na to tělo budete hodní, tak ono vám toto tělo vrátí. Takže, Amen. Což mě přivádí k dalšímu tématu, který mám na dnešek připravený. A to je taky způsob sebemučení a to je zneužívání laxativ nebo i projímadel. Oh wow, já jsem snad nikdy ani projímadlo si nevzala. Nikdy. Ne? Takže nemáš s tím tu zkušenost jakoby v rámci poruch příjmu potravy, že bys to zneužívala? Ale ani normálně, když mám zácpu, tak vůbec. Já jako... Radši švestičky? Ne, nevím, radši prostě 2 dny jako nic. Nebo nevím, fakt nikdy jsem to nepoužila vlastně, no. No,
já s tímto zkušenost mám a bohatou, protože samozřejmě v momentě, kdy v tom jako lítáš a řešíš si ty poruchy příjmu potravy, tak občas zabrouzdáš na internet a tam se dočteš různý věci, kterými si lidi jako pomáhají při tom hubnutí. Když jsi třeba v té fázi, kdy se ti to jako zastaví, nebo to nejde tak rychle, jak bys chtěla, protože musí se nechat, že tady můj blízký člověk přiznal otevřeně to, že byl netrpělivý, chtěl všechno hned. Já jsem taky taková byla. Jo, jakože snažila jsem se ty věci furt jako honit a už jsem chtěla být v té formě, nebo tak hubená, nebo na té váze, kterou jsem si vysnila, protože já jsem si dávala ty cíle jako velmi extrémní, byla jsem na sebe velmi tvrdá, vyvíjela jsem na sebe jakože brutální tlak a samozřejmě, když to nešlo těma způsobama, který jsem už měla naučený, tak jsem vymýšlela prostě jako další, nebo si hledala další způsoby. Takže já mám se zneužíváním laxativ zkušenost, je to hrozný. A řeknu vám to tak, jak to je, protože je to hrozný. No a mě to strašně zajímá, jakože to sníš, dáš si... Ty buď si lupneš nějaký prášičky nebo kapičky. Po jídle, jakoby. Nebo tak vůbec průběžně. Jakože... No ale co ti to dělá? Stejně ti to dělá jenom to, že furt i třeba víc jíš, ne? Protože když jako hned jíš, hned jako... Ne, ty si totiž, to je úplný hoax, jo. To je úplná, jako zneužívání laxativ je úplná že blbost, protože to jako reálně na hubnutí nefunguje. To funguje jenom na to, že se prostě z každého jídla prostě... Zesereš. Ano. To jinak to asi tak. Říct nejde. Je to tak a ještě je to velmi bolestivý, protože vlastně ten lék je určený k tomu, že když prostě trpíš tou zácpou, tak ten lék má buď jako ti vytáhnout z těla vodu, kterou jakoby pošle do těch střev, aby vlastně to, co potřebuješ prostě ze sebe vyprázdnit a je tam zaseklý, tak aby to prostě dostal teda ven. Jo. Takže aby se jakoby ta stolice prostě rozpustila nebo aby prostě líp jako těma střevama klouzala. No je to tak, jako co si jak budem. Jak na klouzačce. Jak na tobogánu. No přesně, to je jak tobogán, který vlastně, potřebuješ prošťouchnout. Takže vlastně by mělo dojít k tomu, že tobě se vlastně jako uleví, protože se vyprázdníš. Ale když nemáš tento problém, že netrpíš tou zácpou a vlastně bys na ten záchod bývala chodila, že úplně normálně, tak to udělá to, že ti to způsobí jakoby bolestivý průjem. Takže ty máš pak jako reálně fakt křeče v břiše a prostě jdeš na ten záchod třeba 3x, 4x za sebou v těch hrozných křečích. Jo. To je strašný. A třeba mě to úplně jako připomínalo jako silný menstruační bolesti. Tebe bolí břicho, bolí tě v zádech a ještě je ti i jako fyzicky zle, jakoby, že se ti udělá špatně. A ty potom sáhneš, protože si jakoby mylně myslíš, že čím jako dřív to vysereš to jídlo, tak tím ho máš jakoby pryč a vlastně jako kdyby to tebou jenom projelo. Ale, přesně tak. Ale ty procesy, přesně taková je ta představa. No, jenom, že ty procesy tam vznikají všechny i tak, no, jasně. Jenom je to rychlý, jenom si tím ničíš jakoby zažívání, protože vlastně ti to vytahuje z těla vodu, takže toto tělo dehydratuje, odchází ti s tím z těla, prostě to vytahuje vitamíny, minerály a hlavně draslík, jako který je nezbytný pro správnou funkci srdce a normálně se stalo, že že baba prostě umřela, protože jí selhalo srdce, protože dlouhodobě zneužívala laxativa. Protože to do sebe ládovala takovým způsobem, že si vytáhla z toho těla ten draslík a jí selhalo srdíčko. To je mazec. Prostě umřela na projímadla.
No ale hubnutí to stejně jako neudělá, protože, protože tobě se stejně ukladají ty tuky tak jako tak, jenom rychlejš prostě, ne? No nebo... tam jde stejně o to, že ten proces toho trávení to ovlivní, ne v tom žaludku, ale v těch střevech, kde už to stejně prošlo tím žaludkem, který už tam, že ho něco vzal a jde to tím střevem, který to zas pošle tam a tam to pošle a už to rozběhne, že jo. A vlastně logicky to vůbec není o tom, jsme si řekli přece, že je to tím inzulínem, že je tím hormonem, takže že to vůbec není jakoby o tom, že ty, když se vyprázdníš rychle ve střevech, tak pak budeš hubnout, protože ty procesy hormonální tam stejně proběhnou, že inzulín stejně vezme tu energii a dá to, prostě ukládá to a blablabla, no. Wow, jako no, tam je spíš jakoby asi nějaká mylná jako představa těch bab o tom, že je to stejný, jak když máš třeba právě jako střevní chřipku, u které jakoby paradoxně zhubnout jakoby můžeš, ale protože ten metabolismus dietu, ale taky proto, že ten metabolismus nebo to zažívání je v tu chvíli otrávený, že jo. Takže ono pracuje na tom, aby se uzdravilo a ne na tom, aby živilo to tělo tak, jak by mělo. No jasně, no, takže ty ho vlastně trávíš, když takže vlastně při té střevní chřipce nebo nějakým tady tom jako průjmu třeba, tak můžeš prostě zhubnout. Hlavně to tebou fakt jako proletí, že to tělo není schopný v tu chvíli vlastně zpracovávat tu potravu a ty živiny tak, jak má. Ale ty, když si to uměle vyvoláváš, no tak jako co? Jediný, čeho dosáhneš, je to, že ti bude ultra blbě, budeš furt lítat na záchod, mít bolestivý křeče a odrovnáš si fakt jako ten trávicí systém, jo. To zní hrozně. A vytáhneš si všecko dobrý, potřebný z toho těla ven. A jak si dlouho ty užívala ty projímadla? Hele, já jsem to měla v takových jako obdobích, jakože nebylo to tak, že bych to třeba brala rok v kuse, to vůbec, ale že jsem měla vždycky nějaký takový období, když jsem to třeba nevím, několik dní nebo týdnů třeba jako brala, ale samozřejmě jako přirozeně. Už mě pak bylo tak blbě, že jsem si říkala, proč já si to dělám, já už nechci. Už moc to bolelo prostě. Jakože ty křeče fakt jsou hnusný z toho. Takže jsem to pak vysadila a myslím si, že 1 nebo 2krát jsem se k tomu pak jako ještě vrátila. Ale pak jsem jako naznala, nebo nějak mě došlo, že to je jenom trápení se, týrání se, že je to k ničemu úplně. No jasně, no. A jsem ráda, že to říkáš a že předtím jako varujeme, že fakt ne, jako... to je jako úplná blbost. Akorát vám bude ještě blbějc, než vám je. To mě úplně ničemu neprospěje. Jako. Mě fascinuje teďka jako i, jak jsem teďka už jako mentálně a fyzicky prostě zdravá, jak už o tom přemýšlím jinak, co si ty fakt všechno normálně uděláš tomu tělu, co si dovolíš si udělat, že to je prostě mazec, že ani jako svýmu nepříteli bys tohle neudělala. Prostě, že kterýmu? Počkej, pár lidí by se našla, kterým bych hodila projímadlo do kafe. Že se pár kapiček. Bacha, když sedíte s Ení na kafe, tak aby... Takhle, pojďme si říct, já nechodím se svými nepřáteli na kafe. Takže můžete být v klidu, jo? Tak tak ještě, že... No ale že víš, že to a je ani prostě... ze srandy taky věci nedělám. Že to je mazec, prostě, jako co si ty k sobě sama dovolíš, to je wow, no. No, je to jako mazec, ale to, že vůbec nemáš ty v tu chvíli jako mozkovou kapacitu na to, abys nad tím jako takhle přemýšlela, nebo aby se zastavila a řekla si, vždyť já si jenom ubližuju. Jako jenom si ubližuju, nic víc jako nedělám a je to ještě navíc je to k ničemu, jo. A navíc ještě jako když my jsme byli třeba v tom věku fakt 14-15, tak ten internet byl strašně neregulovatelný. Jakoby tam nebyla žádná regulace informací. Ty jsi přesně zadala něco do vyhledávače a nedej bože si jakoby jsi objevila na fórum, kde se adorovali tady ty projímadla, že to je super prostě. A nebo se psali články o tom, jak to berou i americký celebrity a všechno a najednou si říkala, a to když to dělají oni, jako proč bych to nedělala já, že jo, když ona je úspěšná, slavná, vypadá dobře. Ano, tak budu taky. Takže já jsem třeba hrozně ráda, že jako dneska už ty informace máš tak, že se ti objeví článek a že pak tam máš třeba i upozornění, že pozor, nezneužívat a tak dále. Jo. A nebo teda už tak jako, ano, nevím, jaký názor na to máš ty a používám prostě ChatGPT se jí zeptat, že jako hej, projímadla chci je zkusit, tak ona normálně
tě varuje, napíše ti, absolutně nezneužívej, bla, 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 jakoby k tomu je to tady dobrý nástroj, že se můžeš poradit prostě. Jo, ale oni na to upozorňují teda i jako v lékárnách dost často, protože si pamatuju, že právě když jsem z toho chodila kupovat, tak říkali, a na co to máte? A já, já mám zácpu, víte? A neskoušela jste nějakou přírodní cestu, bílý jogurty, švestky, třešně, něco takového? A já samozřejmě, protože přirozeně je v pořádku, pakliže tě to opravdu jako trápí, tak to nejdřív zkusit nějakou jako přírodní formou, že? Než do sebe cpat prostě jako léky. Tak já jim vždycky nakecala, že mě to nepomáhá a že jako a tak to nutně potřebuju ten lék, takže mě ho prodali, protože to je jenom volně dostupný. Že? No právě, jak oni mají rozklíčovat. Že? No jasně nemůžou a hlavně nejsou tam ani od toho, aby hlídali tady lidi s poruchama příjmu potravy, jestli nezneužívají léky, že? Ale je to nebezpečný, jako fakt a i ledviny si tím můžeš jako poškodit tím, že tě to odvodňuje, dehydratuje to tělo prostě, jo, že tam nefungují pak ty procesy správně tak, jak mají, tak to může mít fakt fatální následky. A víš, co je ještě hustý? Já jsem se dívala jako na net a podle nějaké asociace o poruchách příjmu potravy, která dělala teda jako nějaký statistický jako výzkum jenom v rámci Velké Británie, protože u nás nic takového jakoby neexistuje a tady ty statistiky se u nás nedělají. Ale údajně každá 5. žena ve Velké Británii zneužívá laxativa. Ty jo. Každá 5. baba to tam prostě bere, když nemá. To je mazec, no. To je hrozně moc. Je, no. Teď jenom v tom Londýně žije lidí, jak skoro v celé České republice. A každá 5. prostě to do sebe jako láduje. Přitom to nepomáhá ani, no. Jako přitom je to úplně k ničemu. Jakože pakliže fakt bojujete s váhou z jakýhokoliv důvodu a je to prostě jako problém, tak se najděte způsob, který je zdravý a udržitelný. A tak než jako prostě do sebe fakt spát nějaký léky, který vůbec k tomu nemají sloužit a třeba ani neslouží. Přesně, no. Já jsem teda ještě chtěla říct jednu věc, kterou jsem zapomněla říct v předchozím dílu, který jsme měli o té obezitě. A to dost jakoby s tím souvisí, že vlastně ty příčiny, proč člověk třeba jí hodně, anebo jsou lidi, kteří řeknou, však já ani nejím tolik. Ono je někdy super, si fakt jako, to je taková jako rada nebo pomůcka. Jeden den normálně, že ne, že si budete hlídat, co jíte, ale normálně si všechno zapište, ale úplně všechno. Každý kousek, a najednou jako zjistíte, že vy třeba nabíráte každý den, prostě máte 3000 kalorií, ani jste to nevěděli, protože já jsem zjistila, že hrozně moc lidí nemá absolutně žádnou představu o tom, jaký mají ty věci kalorické hodnoty, že? Přesně, a jaký mají jako výživy, že teda ty nutriční hodnoty, jako kolik to má sacharidů a tak, jo, že vlastně ano, ty můžeš ve své hlavě si myslet, že třeba málo jíš, ale ty ve výsledku můžeš toho sníst jakoby strašně moc, protože mozek i funguje tak, že ty můžeš jíst podvědomě, když se na něco díváš, nevědomý jezení a tak. A třeba byla i taková relace právě v Británii, jmenovala se Secret Eaters. A oni, jako nevím, do jaké míry to bylo hraný, ale oni jako nastolili prostě, narafičili různé jako kamery doma a oni, ty lidi měli pak říct a zapisovat popravdě, co jedli. A to, co jedli a co jim vypočítali, ten štáb podle toho, co viděli, bylo třeba o 1500 kalorií víc. Protože jsem si dala Snickers, tam se napila koly, a to si samozřejmě nezapisuje. No jasně, no. Takže jenom jako fakt svědomitě si sáhnout do svědomí a jeden den si to jen tak pro zajímavost, jakože začít trackovat, protože já, když jsem začala jíst ty tabulky, tak moje přesvědčení přesně bylo, že čím méně budu jíst, tím víc budu hubnout, strašně musím to tak a málo a najednou když máš jako nutričně vyvážený jídelníček, to je ohromně moc jídla, co máš sníst, jako toho zdravýho. To je mega ovoce, to je mega zeleniny, salátů, to prostě, můžeš ale jíst nekonečno. Masa, jakože rýže, jako takový ty kvalitní, fakt jako simple produkty, ty co nejméně jako zpracovaných potravin, tak
který jsou výživově prostě jak vysoko. Tak najednou fakt, hej, já jsem kolikrát měla úplně obří talíře, hej. A normálně, a to jsem si říkala, a ještě k tomu hubnu. Přesně. Do toho všeho hubnu. Ano, to je na tom nejlepší. Vy můžete normálně jíst, co vám chutná, co je pro vaše tělo dobrý a zdravý a výživný a hodnotný a u toho ještě budete hubnout. Přesně. A ani nemusíte nic dělat. A hlavně to tělo se dostane pak do nějaké vaší postavou zdravé váhy a pak už to teda jakoby nejde dál, ale... Tak tam může pak potřeba třeba přidat ten sport nebo nějakou aktivitu. Jo, ale zároveň jsem si říkala, tak to už pak nepušujte. No. Takhle to tělo chce, abyste vypadali. Takhle je to akorát. Ono nechce, abyste měli 40 kilo, prostě, když máte 170. Ono chce, abyste mělo těch 65 normální prostě váhu. Protože to je pro něho zdraví a udržitelný. Přesně. A pak teda, jako když už je člověk fakt nad věcí, nemá žádný ty poruchy a mentálně je jako stabilní, tak přesně může to upravit ten jídelníček na to, aby chci nabírat svaly, nebo chci ještě zhubnout. Nebo třeba mít vyrysovanou postavu, cokoliv prostě, přesně. Nebo jo. Ale brát jasně. To jako, jak to řeknu teďka, já vím, že se to strašně třeba špatně říká lidem, co si teďka prožívají to, ale jako tu bulimii nebo nějakou takovou poruchu, ale je to takový dobrodružný i za mě. Víš, že mám někdy dny, kdy OK, je to na prd, ale zase na druhou stranu mě to hrozně jakoby baví pozorovat, kolik toho teda můžu sníst a najednou ten příval energie z toho dobrýho jídla a začnete pozorovat ty změny a najednou fakt jako nemyslet si, že čím méně jídla, tím víc budu hubená. Je to úplně naopak. Úplně. Přesně tak. Hlavně jako v momentě, kdy budete jíst málo, méně než to tělo na ten provoz potřebuje, tak vám naopak začne prostě ty kila ukládat. Protože to tělo se chová tak, že má jako strach nebo chytne paniku z toho, že jejdamane, já mám hrozně málo jídla a co když zítra budu mít taky takhle málo jídla, z čeho já budu fungovat, vždyť ta Anička musí ráno vstat z postele a musí do práce, musí to hrozně moc vydržet, no tak já to radši uložím, ať mám tu energii do zásoby, protože co když ona mě dá zítra ještě míň? Takhle to funguje. Ne, že si řekne, hej, to je cool, my budeme sexy a šlank prostě, tak pojďme ještě tady zahodit kilečko. Jak prostě... už jsme říkali v tom díle, tak prostě pohašíš si ty přirozený procesy toho těla, jak má fungovat, protože to tělo takhle fungovat není zvyklý, jakože že pro něho prostě, to není přirozený. Že denně nejíš, pak je druhý den jíš. No, takže hubnout zdravě, prosím. Berte ohled na své budoucí já a na to, že chcete, aby tady to budoucí já bylo. Přesně. A třeba z mé jako zkušenosti, já už mě je 30 a já, když mě bylo 25, tak jsem byla úplně neporazitelná, prostě jako nic mě neskolilo a tak, ale všechno, co já jsem si nechala způsobit do té 30, tak se mi teď prostě vrací a úplně si říkám, když ne, teď se o sebe postarat, tak už to bude fakt v řiti, protože už mě bolí někdy koleno, už mě bolí fakt záda a když teďka prostě, ta 30 je taková přelomová, že vlastně to tělo už ti to podle mě neodpustí, to mladé tělo ještě jo, ale ta 30 plus už všechno, co už jako uděláš zle pro to tělo, tak už to půjde fakt z kopce prostě. Ne, jako nikdy není teda jako pozdě na to začít, se o sebe starat souhlasím, v jakýmkoliv věku. Vždycky se můžete prostě pomalu do toho dostat a změnit ty návyky a naučit se být konzistentní a prostě přijmout do toho života nějakou novou, pro vás dobrou změnu. Ano. Ale čím dřív s tím začnete, tak tím líp samozřejmě, protože to tělo vám za to, a nejen tělo, ale i mysl, vám za to velmi poděkuje, protože budete v pohodě, bude vám fajn, budete zdraví a budete mít jinak kvalitní život úplně. Přesně. No. Tak jo, my doufáme... Tak malá rada do života tady. My doufáme, že náš podcast vás baví. A... Že nezneužíváte léky. Ano, poslechněte si naše další díly a můžeme vám prozradit, že plánujeme další díl s hostem, s exkluzivním hostem, kterého ještě neprozradíme, ale máte se určitě na co těšit. Díly s hostem teda budou i s obrazem. Tímto i děkujeme Jakubovi Tučkovi, že nám stříhá video a Filipovi Peštovi za zvuk, a který se podíleli na těchto videích s hostem.
A dnešní díl má na starost Jiří Přibyl, a.k.a. Skill, který nám nahrával zvuk, takže moc děkujem. Tak jo, mějte se krásně, hezky se o sebe starejte, ať se vám daří. Ano, mějte se krásně a mějte se rádi. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa.